Ve druhé třetině na 4-1 asi ani v tom nejčernějším snu vás nenapadlo, že byste mohli prohrát 4-5 prodloužení. Tak to samozřejmě ne. Měli jsme to relativně dobře rozehrané, i když jsme věděli, že vlastně Sokolov po nás půjde a že budou prostě agresivní. Tak jsme to prostě měli jsme to dobře rozehrané a prostě tu třetí třetinu jsme úplně vypadli a dopadlo to, jak to dopadlo. Co se vlastně stalo v té třetí třetině? Mohlo jít o podcenění, nebo jak si to vlastně vysvětlit? Sám nevím, ale musíme se očepovat na video, co jsme tam udělali špatně, kde jsme udělali chyby a poučit se z toho do dalších zápasů. Ještě zápasů je dost. Bohužel takový zápasy jsou, že prostě něco se stane, vypadneme z toho tempa a soupeř vlastně se na koni a byli vlastně celý zápas vlastně nás tam tlačili. Tak říkám, nevím, musíme se na to podívat prostě na videu a zanalyzovat s trenérama a rozebrat to s trenérama a uvidíme. Vlastně trenéři si brali už oddechový čas asi 12 minut před koncem základní hrací doby, tak na co vás tam upozorňovali? Že prostě zbytečně tam po sobě střílíme puky a že prostě nehráme takový ten klidný hokej, kdy jsme vedli 4-2 nebo 4-1, to bylo ještě a prostě panikařili jsme tam vzadu a říkám, musíme si k tomu sednout, musíme si to rozebrat mezi sebou v kabině a s trenérama a poučit se z toho do vašeho zápasu. Ale určitě vystavují hlavy nahoře, že jo, protože jste budovali vlastně po 7. řadě. Tak samozřejmě každý bod je cenný, jako sice jsme měli 3 na dosah, ale říkám, ta soutěž je prostě vyrovnaná a každý bod prostě je znát a musíme se jich prostě snažit sbírat co nejvíc to jde. Jak moc si ceníte té vaší trefy, na kterou jste vlastně čekal tak strašně dlouho? Tak já jsem tam měl jednu příležitost vlastně jakoby v první třetině, kterou jsem jakoby prováhal. Pak tady z toho vlastně Šimo mi to krásně nahrál a golman se mi tam pohl, tak jsem to zkusil a náhodně to tam padlo. Předtím jste naposledy skoroval 28. září, tak říkal jste si už... Fakt? No, tak neříkal jste si už, co jako změnit, aby to tam konečně spadlo? Tak ne, tak já se snažím být vlastně jakoby pro tým v něčem jiném vlastně přínosem a já na ty body góly moc nehraju, hlavně, že se jakoby vyhrává, že je vlastně ten týmový úspěch a to je cennější než nějaké ty body a góly a asi tak. Jo, super, díky moc. Tak se daří.